profesorce Lejšové za slovo. Vážení přátelé, Cimrmanova opereta Proslo vznikla pod dojmem neobyčejně silného zážitku. Jednoho zářivého dne v roku 1825 byl Jára Cimrman pozván svým přítelem, právě tím Ferdinandem Zeppelinem, k výhlídkovému letu jako novou stíhací vzdukolodí Karel. Vzdukoplávci startovali tenkrát ze Stuttgartu a měli namířenou do Bruselu. Avšak vlivem silného protivětru nechali brzy Stuttgart daleko před sebou a po 7hodinovém letu na Brusel přistáli nedaleko Varšavy. Cimrman využil nucené přestávky k napsání své 7hodinové operetní fresky Proslo. Když byl Zeppelin se zprávkou hotov, doplnil plyn a oba vzduchoplávci se v příznivém větru nechali unášet zpět. Přistali ve Vídni a tam Cimrman přihlásil své nové operetní dílo do velké mezinárodní soutěže, vypsané tam k zahájení provozu obřího ruského kola v Brátku. Za hypotéz se vydal na filozofický kongres do Vasileje, celou záležitost pustil z hlavy a již do dalších osudů svého stěžejního operetního díla nezasáhl. Zasahovali však jiní přátelé. V porotě vídeňské operetní soutěž seděli tito pánové: František Lehár, Johann Strauss, Oskar Nedbal, Adolf Piskáček, to byl starší bratr známého Rudolfa Piskáčka, a maďarský statkář a hudební mecenáš Béla Kalmán. Ano, tatínek skladatele Imre Kalmána. Tito mužové se nepochybně domnívali, že celá soutěž bude pro ně hladkou záležitostí, při níž si navzájem pochválí svá vlastní díla a rozdělí se o ceny. Jak to tak chodí? Balíček, který se před nimi jednoho deštivého jítra objevil na stole, rovnal se za těchto okolností náloží ekrazitu. Očitý svědek, korepetitor Josef Tesárek z Českých Velenic, popisuje scénu takto, cituji. Johann Strauss, tehdy již 71 lety, přecházel nervózně po místnosti. Statkář Kalman hryzl nechty a co chvíli opakoval temné maďarské ERM. My jsme se dívali do slovníku a v překladu to znamená elektrárna. Zatím nevíme, proč říkal právě to. V jednom okamžiku pan Lehár otevřel okno a vykřikl do ulice dvakrát rychle za sebou. Je to běs? Je to běs. Nedbal na nic. Nedbal na nic se neohlíže. Chtěl především roztrhat rozepsanou předevru braní, ale chvěli se mu ruce tak, že to nesvedl. Náhle vyskočil Čech Adolf Piskáček, zvedl z podlahy balící papír, do něhož byla předtím zásilka zapalená. Pozorně ho z obou stran prohlédl a pak jej vítězoslavně hodil na stůl. Chvíle nechápavého ticha. Asi tak. Teprve potom si všichni úlevo oddychli. Balíček nebyl podán rekomando. Tolik korepetitor Josef Tesárek z Českých Velenic. Než vás nyní seznámím s tím, jaké měla tato zdánlivá maličkost osudné následky, dovolte mi, abych na okamžik odbočil a pohovořil o jedné záporné vlastnosti Járy Cimrmana, která s tím souvisí. Nedostatky velkých osobností před námi historiků většinou zatajují. Já nevím, jak vy, ale já jsem se ve škole například nikdy nedověděl, mimo jiné, že všechna díla Aloise Jiráska, psána v době jeho učitelského působení v Litomyšli, jsou prokazatelně psána školním, a tedy kradeným inkoustem. A že to bylo nějakého inkoustu. No, my Cimrmanologové však nic zatajovat nepotřebujeme. Už jsme před časem například své veřejnosti řekli otevřeně, že Cimrman měl jeden charakterový kaz. Byl to drobný škudlil. No a kromě toho měl ku příkladu dosti slabou paměť. Jeho paměťový koeficient, jestli vás to zajímalo, činil 0,03, což není mnoho. To je jen o 1/100 víc, než má Delphi. No a stejně tak nechceme tajit, a to už se vracím, že Cimrman měl jeden malý charakterový kast. Byl to drobný škudlel. No, kdo zná tento rys Cimrmanova charakteru, tomu nemůže být divné, že tak důležitou zásilku, jakou byla opereta Proso, nepodal doporučeně. Nám zasvěceným se zdá už dost na tom, že balíček vůbec frankoval. Když tedy pánové v porotě zjistili, že mohou příjem zásilky zapřít, ztratili poslední zbytky studu. Kdo je tu nejstarší, křičel prý 71letý Strauss a tloukl o stůl svým občanským průkazem. Korepetitor Josef Tesárek z českých Velenic okamžitě pochopil, že se stal svědkem historicky cenné události a ukryt za otevřenou deskou klavírního křídla nám celou scénu zapsal. Já ocituji alespoň klíčovou část. Nedbal. Přátelé, netahejme se o to. Vždyť je toho tady pro všechny dost. Dejte mi blondinky něžné, jste kavalír, to vím, a sladká dívko má, a s ostatním si dělejte, co chcete. Lehár. Nechápu, co bude statkář Kalmán u těch svých krav dělat s Čardášovou princeznou. Dejte to sem, člověče. Kalmán. Vy zvíře! Míněn Lehár. Mám syna Imricha. Je neduživý. Půda ho neuživí. A kromě toho RM. Zde zápis Josefa Tesárka z českých Velenic popustíme. Chce-li někdo najít v dějinách příklad umělecké loupeže, pak myslím, že lepší nenajde. Teď s problematikou technické stránky Cimrmanovy kompozice obeznámí doktor Harris.